zvládnu taky, jo. A pak nezapomenout ještě Máriu přetáhnout na obraz. Dobrý den, já vás vítám na dnešní diskuzi Úhly pohledu. Mé jméno je Nik Budaj a dnes se svojí kolegyní Šárkou budeme moderovat tuto diskuzi. Diskuze Úhly pohledu je součástí workshopů, nějakých akcí a diskuzí ve veřejném prostoru, které zkoumají prostory komunikace a překážky ve fyzickém, ale i symbolickém veřejném prostoru prostřednictvím právě mezioborových diskuzí, jako je ta naše dneska, nebo filmu, vizuálního umění, nebo tance. A toto vše vzniká v rámci projektu Breaking Barriers, kde spojili síly organizace internetová romská televize Tuke TV, která sídlí tady v Brně, a pardubický spolek Love City, který se zaměřuje na umění ve veřejném prostoru. Dnešní diskuzi se pokusíme zjistit, jak nám narrativy ve veřejném prostoru pomáhají orientovat se ve společnosti, jak mohou vytvářet toxické stereotypy, anebo jak konkrétně mohou ovlivňovat lidské životy. Tolik za mě, Šárko. Tak, děkuji. Mé jméno je tedy Šárka Zahálková, jsem tady za spolek Off-City, jak již bylo řečeno, a mou milou povinností je tedy představit naše hosty. A začala bych Marií Topolčanskou, která je tady s náma sice zprostředkovaně, ale když už se bavíme o tom veřejném a mediálním a virtuálním prostoru, tak vlastně to není nic proti ničemu. Takže Mária Topolčanská je architektka, teoretička architektury, a aktuálně čerstvá rektorka Akademie výtvarných umění v Praze. Tématům architektury, bydlení a vlastně nějakým spekulativním přístupům k architektuře se věnuje už dlouhou dobu a těšíme se vlastně na její pohled a zapojení tady v diskuzi. Dále tady máme Čiňka Píchu jako historika, který se věnuje různým obrazům, které přicházejí z historie a odráží se a nějak jsou aplikovány v té naší současnosti. A posledním hostem je Jakub Macek, který je zástupce vlastně té teorie i praxi vlastně mediálních studií a toho, jakým způsobem vlastně mediální média vstupují vůbec do politického a sociálního našeho života. Takže vítáme vás tady a jsme rádi, že jste přijali naše pozvání. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý den, ahoj. Tak jo, tak já bych se rovnou teda pustil do první otázky a možná se zeptám teda všech našich hostů. Téma teda dnešní naší debaty budou narrativy ve veřejném prostoru, což může působit abstraktně. Tak bych se zeptal, jak vy osobně vnímáte narrativy ve veřejném prostoru, co pro vás znamenají, jakou podle vás mají funkci a tak. A možná bychom mohli začít teda paní Topolčanskou. Já děkuji. Teď trošku jsem jenom odtušila, že jste se obrátili na mě. Malinko líp slyším, když mluví Šárka do mikrofonu, než z vaší strany, ale jestli jste se jako zeptali na tu obecní otázku, asi ty diskuze, co narrativy veřejného prostoru, jestli jsem dobře slyšela. Přesně tak, zamluvám. Přesně tak. Trošku je to slyšet hůř, než když jsme to testovali, ale myslím, že to je jenom asi jedný z těch mikrofonů. Je to tak, protože ano, trošku tak. Ale přesně tak, budeme rádi za tvůj pohled na
to, nebo jak bys, jakým způsobem vidíš téma, nebo to, o čem se tady dneska budeme bavit, jak to chápeš, jakým způsobem na to téma nahlížíš? To téma si nahlížím z pozic, které nějak asi umím zastávat, nebo které umím podchytit já, což je asi nejvíc pedagogická, dejme tu pozice v oblasti architektury a urbanismu, a nejen teda teorie těchto disciplín nebo praxí, ale asi i asi přímo praxe architektonické a vztahu architektury k městu. A ta pedagogická zejména proto, že jak už jste vlastně i předtím zmínili, já se dlouhodobě i zabývám tím, co ještě takový ta meta úroveň narrativu, když je přenesena do pedagogiky, architektury a urbanismu, dělá, jak pomáhá a jak nepomáhá současnému chápání měst, když je, když jsou ty příběhy, narrativy pedagogické na školách architektury a na školách umění o veřejném prostoru a městě a příliš jednostranné nebo nerozlišující, co jsou dominantní příběhy, které slyšíme z nějakých kanonů o tom, co jsou nejlepší architektury, nejlepší města, nejlepší veřejné prostory, co jsou ty nejlepší architekti a nejlepší formy, které se kdy jako navrhly. A nedává se moc prostoru v těch pedagogických způsobech mluvení o veřejném prostoru tolik tomu, co jsou ty minoritní diskurzy, anebo dokonce i tomu, kdo ke komu mluví, aniž bych já byla právě expertkou na mediální teorii, ale jak správná architekta si ráda přivlastňuji nějaké debaty i z jiných oborů, jednoduše hrozně ráda problematizuji na území institucionálním škol nebo i mimo nich, jdeme tu v nějakých nezávislých projektech kurátorských, pedagogických, mimo školy, to, co je veřejný prostor a to jsou příběhy, které vnímáme jako samozřejmé, nebo skoro až přirozené, nebo jako kdyby to přírodní zákony a trošku je spochybňovat nebo problematizovat, co je vlastně úkolem současné pedagogiky o tomto fenoménu. Tak já nevím, jestli se to úplně strefuje do toho. Budeme určitě, je to nějaké vymezení, s kterým určitě dále budeme pracovat? Souhlasím. Tak bych poprosil teďka jednoho z pánů, je to asi jedno, kdo chce začít. Tak já začnu. Já bych se pokusil teda nějakým způsobem spojit to téma narrativu a veřejného prostoru v tom smyslu, že asi nějaká naše implicitní představa, když si to téma vymezíme, tak by byla, že máme nějaký veřejný prostor, který je nějak definovaný vlastně jakoby materiálně nějakou jako architekturou a v tom jsou nějak přítomné nějaké prvky jako související s nějakým vyprávěním. Já bych jsem dal takovou jakoby definici na úrovni common sense, proti které bych se vlastně chtěl trošku vymezit v tom smyslu, že si myslím, že právě těchto dvou fenoménů veřejného prostoru a narrativu je dobré se jako zaměřovat vlastně na tu jejich interakci a na to, že tady není nějaký daný prostor, ve kterém jakoby žijeme a ve kterém do kterého přicházejí narrativy, ale že vlastně ty narrativy nějaké jakoby vyprávění spolu vytváří ten veřejný prostor, že jsou to vlastně dost úzce propojené fenomény. Pomohl bych si třeba jakou paralelou pojetí prostoru u Michela Desserto, který vlastně mluví o tom, že tak jako jsou slova, která vlastně spojujeme do věd, tak podobně můžeme chápat jako místa, které spojujeme do nějakého komplexního prostoru. Já bych tady tu jeho paralelu vlastně trošku jakoby zneužil, jo? Že to jde právě číst tak, že vlastně ty místa jsou spolu utvářená nějakými jakoby slovy, nějakými torzy, že vlastně my nějakými našimi sociálními interakcemi vlastně ty místa spojujeme do toho prostředí a právě vyprávění vlastně nějakou jako podstatnou složkou toho, jak ty místa spojujeme do toho prostoru, vlastně jak mluvíme, ale zároveň jak se pohybujeme, tak vlastně vzniká nějaký narrativ. Problém
nebo to asi, čemu se dneska budeme hodně jakoby věnovat, je to, že v tom veřejném prostoru se hodně projevují nějaké hegemonní narrativy, které ho zároveň teda spolutváří ten veřejný prostor, a že bychom předtím to měli být nějakým způsobem na pozoru nebo pokoušet se vnímat vlastně tento jakoby proces nějak komplexně i z pohledu minorit, ale i z pohledu jednotlivce, jo, který vlastně se v tom totalitním nebo totálním prostoru může nějak ztrácet. A myslím si, že vlastně to téma, které tady dnes otevíráme, je právě o tomto, jak se ten prostor rozpadá a jak do ní vstupují další prvky z dnešního světa právě skrz třeba mediální technologie, že vlastně ten fyzický prostor, který jsem trošku zpochybnil, že je fyzický, tak do něj ještě vstupuje ten virtuální prostor, který je třeba ještě trošku jiného druhu, než ten, jak jsem o něm mluvil, jakoby ve spojitosti s těmi slovy a těmi větami, ale to možná už nechám trochu na vás v tomto směru. OK. My jsme jako lidé sami sebe označili poněkud hrdě a přehnaně jako člověka moudrého, homo sapiens. Já si úplně nejsem jistý, jestli to ta moudrost, co nás skutečně charakterizuje, spíš se opakovaně přesvědčuji, že to je možná nějaký druh nadsázky klasifikační. Co je pro nás mnohem charakterističtější, je to, že jsme užvaněni, že si rádi vyprávíme, že celý náš svět je postavený na tom, že ho vyprávíme a naše životy vyprávíme, ta vyprávění spolu sdílíme, o ta vyprávění se spolu hádáme a snažíme se najít taková vyprávění, která nás spojují s lidmi, kteří jsou naši a oddělují nás od lidí, které chápeme jako je, jako ty cizí. To vyprávění se odehrávají pochopitelně v tom prostoru, který spolu sdílíme, tam venku. Zároveň se odehrávají i uvnitř, v našich privátních prostorech. Vtip je v tom, u toho veřejného prostoru, že to je prostor, který není úplně samo sebou v tom smyslu, že by tady byl vždycky chápaný jako veřejný. Je to prostor, který se v té podobě, jako známe, objevil poměrně nedávno, s nástupem moderního světa, toho industrializovaného, toho postfeudálního. Máme tady, dejme tomu, 300 let. A ten veřejný prostor od samého začátku je zároveň nejenom fyzický, jak říkal pan kolega, ale od samého začátku je nutně zároveň symbolický. Od začátku je tam vyprávěno na papíře, prostřednictvím dopisů, prostřednictvím časopisů, posléze prostřednictvím masového tisku. Ten veřejný prostor byl vždycky zároveň virtuální, nehmatatelný. A ono to dává smysl. Ve chvíli, kdy jádrem toho světa, nebo tím základním proudem toho sociálního světa, je to, co říkáme, to, že jsme užvanění, tak komunikační média, pochopitelně tomu žvanění, jsou naklonená, protože jsme si je vyrobili. Že? A jsou to platformy, které velmi dobře slouží tomu, že skrze ně můžeme povídat velkému množství druhých lidí, hádat se s velkým množstvím druhých lidí a vyjasňovat si vlastní pozice, a vyjasňovat si, kdo jsou oni a tak dále. Z tohle pohledu masová média už od 19. století a předtím ta předchozí tištěná média, nemasová, jako hrají silnou, zásadní, řekl bych, konstitutivní roli pro to, co chápeme jako veřejné, pro to, co je sdílno mezi námi všemi, když se pohybujeme v jedné společnosti. A média v tomto ohledu pochopitelně zároveň hrají roli jednak toho, kdo to udržuje v chodu, pomáhá udržovat v chodu, že je to v podstatě nástroj k tomu, aby se to dalo dělat, a zároveň jsou velmi komplikujícím faktorem, protože ta média se vyvíjejí, stejně jako se vyvíjí celá ta společnost. A v posledních čtyřech dekádách jsme v západním prostoru a o něco později i u nás viděli takový jako zvláštní zajímavý trend, který jsme předtím na chvíli zakusili před, dejme tomu, 100 až 80 lety, ale teď se to vrátil v plné síle. Ten původně monolitický, jednohlasný mediální prostor, typicky tvořený dvěma televizními stanicemi, čtyřmi televizními stanicemi maximálně a několika velkými deníky a několika velkými rozhlasovými stanicemi, se rozdrobil s nástupem satelitní televize, kabelové televize ve Spojených státech, ve Spojeném království, v západní Evropě, u nás posléze s nástupem nových privátních vysílatelů, Prima a tak dále. A ten trend pak byl posílený ještě vstupem internetu a online médií do našeho každodenního života a vznikem partikulárních technologických hraček nebo partikulárních technologických komunikačních platform, jako jsou třeba online sociální sítě. A tady se ukázalo, že ten vyprávěný svět se nám mění v mnohé vyprávěné světy a že ta
nestabilita, ta mnohost, mnohohlasnost může být na jednu stranu výrazem báječné svobody k tomu říkat, co chceme, kdy chceme a hledat si parťáky, kteří z hodou okolností se shodnou sami na našem vyprávění, ale zároveň to ukazuje, že ve společnosti těch sporů a nejasností ohledně toho, co má být vyprávěno, jak je mnohem víc, než jsme tušili, než jsme si chtěli přiznat. A tady se ukazuje to, co pan kolega říkal, že to, že tady máme nějaký hegemonii, to znamená vůdčí hlavní narrativ, hlavní vyprávění ohledně toho, kdo jsme, proč to děláme, proč jsme tady. Je tenhle hlavní, mimochodem on není špatný, že máme hegemonii, nějaký narrativ. Jako vždycky musíme nějaký vedoucí, že jinak se neschodneme vůbec na ničem a můžeme to zabalit. Ale to, že tady ten hegemonní narrativ je, není samo sebou, že to je docela jako složitý ho občas udržovat v chodu a zhodnout se na tom a zároveň snažit se ho postavit tak, aby nebyl, pardon za to, že to tak řeknu, ale aby nebyl pitomej, aby někomu neubližoval, aby nevedl k tomu, že vpadneme sousedovi na zahradu a řekneme, že ta zahrada je naše, bez ohledu na to, co si ten soused myslí. A tak. A z mýho profesního pohledu je strašně zajímavý a důležitý věnovat se tomu, jak to ta média dělají, že jsou schopna spolu vytvářet ten sdílený narrativ a jak to ty lidi dělají, že se prostřednictvím toho narrativu de facto zhodnou na tom, kdo jsme my a kdo jsou oni a že to jsou schopni zakoušet jako poměrně samozřejmou záležitost. Jo? Protože nakonec znovu a znovu se ukazuje, že těch, kdož mají nějaký principiální zásadní problém s tím dominantním vyprávěním, je vždycky většinou ve společnosti, která není nějaký zásadní krizi, relativně málo. Mývají ruční, mývají naštvaní, z dobrých i méně dobrých důvodů, z mého pohledu, z jejich pohledu to možná bude jinak, ale není jich mnoho. A většina má zajímavou schopnost s tím narrativem, s tím vyprávěním se jak si stotožnit. A já se vždycky zvědavě ptám, jak to dělají, jak je to, jak se to vůbec stalo. Děkujem za pěkné vplutí do toho tématu, o kterém hovoříme. Myslím si, že nám to krásně orámovalo další diskuzi. A já bych se možná vrátila k naší první hostce, která ten svůj vlastně pohled zarámovala především skrze architekturu a pedagogiku. A vlastně možná bych se v tomto ohledu ještě dostala hlouběji a ráda se zeptala, zda vlastně během tvé praxe, která už také je mnoholetá a čítá zkušenosti nejenom z České republiky, ze Slovenska, ale vlastně i z jižních států, Španělska a vlastně ve spolupráci s různými věkovými skupinami a s různými metodami, například i tvorba zinů a jiné vlastně možnosti teoretizování nad tématy architektury a veřejného prostoru, tak jestli za tebe vyčnívají nějaké stereotypy, se kterými jste se z pohledu vlastně právě toho architektonického vlastně setkávali a které nějakým způsobem to, o čem se tady bavíme, za tebe rezonují? Máš pravdu, že jsem se věnovala docela často nějakým tématům spojeným s veřejným prostorem, městy, architekturou a zároveň se ty projekty nebo ty témata vymezovala takovým zvláštně jako subverzivně, jako Fake Cities Through Stories, což byla třeba nějaká platforma, která teda taky vzešla z akademického prostředí jednoho mého semináře ještě zpět na fakultě Bratislavě o nějakých paralelách urbanity před rokem 90 a po roce 90 ve středovýchodních městech. A stereotypy, jestli se ptáš na největší stereotypy, tak aby to možná jenom načala, ale možná se k tomu pak víc dostaneme, tak jedním z nejzákladnějších je vůbec jako, že se vlastně do architektonických debat, ale teda i teda urbanistických a teda i politických, teda do toho narrativu, který neříká mi i ten hegemonický, jako my, jako občané uživatele, ale který říká ta politická moc, která, dejme tomu, utváří ty města posledních 30 let v našem prostoru, tak že se vlastně pojem veřejného prostoru většinově spojuje s, jako kdyby, s dobrem, nebo jako, že se motivuje k tomu, že vytvořit jakýkoliv veřejný prostor, nebo v něm jakýkoliv
jakkoliv praxe umělecké, architektonické, sociální dělat je vždy nějak spojeno s nějakým bohulibým cílem a málo se mluví o tom, jak i ty interakce, o kterých teď doteď krásně jste mluvili, o tom, že ta virtuální, ten atribut virtuálnosti veřejného prostoru, který je samozřejmě a těch debat, které vytvářejí, kterými se dostáváme, jdeme tomu do toho fyzického veřejného prostoru, tak taky jsou ty, které ho mohou i ničit a teda jako destruovat nebo nějaké formy fyzického veřejného prostoru. A je to teda velká zkratka, ale dejme tomu, netýká se to třeba nyní v střední východní Evropě, ale nyní se to hodně týká i kde se hledá, jaké různé prostory urbání krajiny a teda fyzické veřejné prostory zničily velké narrativy mocenské. Jdeme tomu v té polovině 19. století, o kterém jste vy tam teď Teď nám se to zaseklo. Byl ten velký obrat vytváření veřejných prostor jako velkého dobra. Nevím, jestli se slyšíme. Slyšíme už. Uh-huh. Aha, dobře, mě se naznačil nějaký problém. Jdeme tomu New York, Central Park. Nemusíme vždycky zůstat jako například v východní Evropě, kde se zdá, že se vymýkáme vždy nějakou výjimkou, ale stejně tak New York, plánování New Yorku v polovině 19. století, nebo Barcelony, Nový Serdu v plán 19. století, to je jedno, ale tam jistý druh hodně zajímavého veřejného prostoru, nějaký urbání krajiny, nějakých farmářských osad nebo městeček, Seneca Village, byly vlastně ve vyšším zájmu, teda tím silovým politickým narrativem, proměnění na velký centrální park, protože tím vyšším dobrem a vyšším veřejným zájmem i v tom narrativu mediálním bylo, aby víc interagovali se sebou různé sociální skupiny ve městě a měli svůj krásný park, veřejný prostor, promenádu a tak dál. Ale to zároveň zapříčinilo zmizení jistý velice podstatný části veřejného prostoru, který nenáhodou samozřejmě dotvořen afroamerickými tehdy vlastně v podstatě méně cenými občany Spojených států a znamenalo to i vylučování fyzicky a tak dále. Takže jestli se ještě dneska večer budeme dotýkat a určitě to mě na tom i baví, že se budeme toho dotýkat, jakou zbraní, teda jakým nástrojem nejenom pro dobro, ale pro negativní vlivy, mají narrativy o veřejním prostoru nebo v něm, dokonce i konsekvence na ten fyzický prostor a pak teda samozřejmě na sociální nebo demografický, tak ty mě třeba zajímají hodně a jako stereotypnost toho používání a stahování veřejného prostoru, toho fyzického, anebo i toho virtuálně sociálního, že to jenom má pozitivnější interakce, propojování se, i když teda asi všichni víme, že zároveň možnosti toho střetu, bojů, rozetří o veřejný prostor, takže může mít a má historicky i dodnes jako konsekvence i mizení i jiných vrstev urbaní krajiny, obsahující zase jiné vrství veřejných prostor. Děkujeme. Děkujeme. Já v rámci těch stereotypů bych asi rovnou taky navázal otázkou na vás, Čeňku. Vy se vlastně ve svém výzkumu zabýváte mimo jiné tím, jak obrazy minulosti utvářejí současnost. Tak mě by zajímalo, jaký obraz byste v tomto kontextu zmínil v případě Romů? Jaké obrazy minulosti ovlivnily utváření obrazu Romů dnes? Děkuju za tu otázku. Já už jsem ji teda znal z té přípravy, tak musím říct, že jsem se s ní trošku trápil. A protože jde trochu mimo moji specializaci, ale to nevadí. Co bych vlastně chtěl zdůraznit, je, že zase nějakou jakoby procesualitu toho utváření vlastně toho obrazu i ve vztahu jakoby těch obrazů minulosti nebo prostoru ve vztahu k obrazu minulosti. A z hlediska té romské perspektivy a ve vztahu k tomu hegemonnímu narrativu, takovému tomu dějinému, tomu silnému, mužskému, falickému, můžeme říct, o těch jako vztyčených prostě pomníků na těch náměstích, tak... A to my tady v Brně umíme. To je pravda. Tak tam po dlouhou dobu vlastně ta romská perspektiva nebyla přítomná. Jo, takže vlastně bych mluvil o nějaké jakoby neviditelnosti té romské perspektivy a obrazu Romů v tom veřejném prostoru, samozřejmě s nějakými
výjimkami s krátkou přestávku třeba v 50. letech, kdy vlastně ta propaganda využívala vlastně obraz jakoby Romů jako k, a emancipace k Romů jako k, vlastně k budování té představy o tom novém jakoby sociálním řádu. Pak zase došlo k nějaké jakoby přestávce nebo vlastně ten romský obraz byl často jakoby spojený s někým jako vlastně cizím, jako s, vlastně probíhaly tam takové ty exotizační jakoby prvky té romské perspektivy, že ano, máme tady na vesnicích jako Romy, ale jsou to lidé nějak charakterizováni vlastně, já nevím, nějakou specifickou mluvou, nějakým specifickým zezřením, jo, takové ty stereotypní obrazy třeba z těch normalizačních jakoby seriálů, jo. Vidíte, že mluvím hodně, jo, že jsem se u těch náměstí hodně rychle dostal teda tady k televizi a tak, ale ta televize a televizní seriály v tomhle třeba hrály prostě velkou roli při budování toho hegemonního narrativu normalizačního, řekněme. A to je samozřejmě se dneska mění s tou pluralizací toho veřejného prostoru, tak jak byla tady definována i v tím jako vstupem vlastně toho digitálního prostředí a z toho, že vlastně nějakým rozpadem masových médií, že vlastně dneska producentem obsahu může být vlastně kdokoliv a ne, že kdokoliv může být vlivný, to určitě ne, ale ta struktura se hodně jako změnila. A tam bych možná upozornil na jeden zajímavý fenomén, který taky můžeme potom dál jakoby rozvést, a to je, že vlastně podle mě v nějaké první fázi toho, kdy začínáme přijímat tu romskou perspektivu nebo jí dáváme nějakou roli v tom veřejném prostoru, tak si myslím, že může dojít k nějaké, jakože pořád jako dochází k nějaké té exotizaci, i když může být myšlená jako dobře, když to řeknu takhle lapidárně, že vlastně nějaký jakoby, že se zvýší zájem i na úrovni třeba populární kultury o nějaké fenomény, jako je třeba brněnský cel, což asi můžeme sledovat, i když vy to tady sledujete asi z blížší perspektivy než já z Prahy, ale zdá se mi, že ať už je to ten projekt Kateřiny Šedé, nebo vlastně nějaké další i jakoby vnikání do víc jakoby populárních rovin, jako nějakých průvodců a tak, takže že je potřeba si dávat pozor na to, že i když tento pohled jako se snažíme integrovat do toho příběhu, tak jak to děláme a jestli prostě ne, nějaké stereotypy nepodporujeme, že to musíme dělat citlivě, jakou roli jako máme dělat v nějakém dialogu, že třeba ta komunita by to měla dělat spíš sama a tak dále. To jsou všechno vlastně témata, která celý ten proces ještě víc komplikují, jo? Jako v toho utváření vlastně prostoru a třeba nějaké interakce jako s obrazy minulosti v tom a myslím, že se ještě k tomu dál můžeme dostat. Já myslím, že to Čeněk právě trochu nakousl nebo právě vytvořil takový hezký oslý můstek k víceméně k rozvinutí té otázky směrem k vám. Vlastně jak když to z toho veřejného fyzického prostoru přesuneme do toho mediálního, jaké obrazy si myslíte, že nejvíce tu českou společnost, potažmo i v mezinárodním kontextu, polarizují nebo jakým způsobem vlastně proměňují v té současnosti, když odstoupíme z minulosti a přejdeme do současnosti, nejenom téma vlastně Romů, ale řekněme i minorita, nebo jaké obrazy nejvíce vlastně v tom fungují za vás? Že bych měl v ruce konkrétní data, na základě kterých bych vám řekl, co jsou ty nejvíc stereotypizované věci, nebo nejvíc polarizované věci, tak to vám úplně neřeknu. Respektive v celku v pohodě budu schopný vám říct, že ty nejvíc polarizující věci donedávna byly věci, které se týkaly, témata, které se týkaly, nebo narrativy, které se týkaly Evropské unie, imigrace, covidu. Daleko méně, a to jsme si ozkoušeli v několika pilotech u nás na fakultě, tak to fungovala témata týkající se například feminismu a obecně genderu. Byť jsme předpokládali, že tam by to mohlo hrát, zdá se, že ne, že to nebude tak silné. Daleko méně fungovala všechna ostatní témata, která prostě na první dobu jako člověk nasází na stůl. V kontextu tohoto, musím říct, že Romové mají v posledních letech vlastně kliku. Řeknu s určitou ironií, protože ta ostatní
polarizující témata de facto vytěsnila romský obraz z toho hlavního mainstreamového času, z těch hlavních témat, jak někteří komentátoři občas říkali v posledních dvou až pěti letech, však nebojte, skončí imigranti, skončí covid, Romy tady máme furt, však my se k ním vrátíme. Což ukazují krásně například mluvčí populistických politických stran, kteří vědí, kdy po romské otázce sáhnout, kdy to téma vytáhnout zpátky tehdy, když zrovna neřešíme drahý benzín kvůli ukrajinské krizi, tak se nám pochopitelně naše největší minorita etnická do hry samozřejmě vrátí. Ale já bych na obranu v tuhle chvíli práce novinářů a práce médií chtěl říct, že ta sebereflexivita těch, kdož dělají média, v posledních letech podle mě kontinuálně stoupá, protože s tím, jak se do vedení redakcí, do editorských pozic a tak dál, dostávají mladší, jinak vzdělení, senzitivnější lidé, častěji ženy, často také právě lidé z minorit, tak se pochopitelně mění i jejich schopnost a ochota vyprávět o jinakosti způsobem, který není devastující a který není stereotypizující. Neplatí to pochopitelně pro všechna média. Můžete si tipnout, jak funguje zpravodajství a publicistika na Primě nebo na CNN Prima. Jasně, to bude asi dost špatný, moje osobní observační zkušenost v tomhle ohledu jako není dobrá, ale v globálu si myslím, že jako ten příběh vypadá líp, než vypadal. Česká televize, jakožto nejsledovanější, v tuhle chvíli nejsledovanější zpravodajská instituce v Česku, odvádí poměrně uspokojivý výkon a byť můžeme mít kritické výhrady vůči konkrétnostem a měli bychom mít a neměli bychom to České televize nikdy dávat úplně zadarmo, tak fakt je, že ta snaha je tam vidět. A já nevím vůbec, jestli jsem odpověděl na tu otázku, kterou jste mi kladla. Já myslím, že ano. Jo. Jestli můžu ještě zareagovat? Určitě. Mně se tam líbil ten to pokračování přes ty dva vaše narrativy. V tom mluvení, dejme tomu i o té tendenci, ty hraně křehký, o exotizaci, nebo můžeme říct třeba i orientalizaci náš jako celku toho středovýchodního prostoru. Rádi se sami jako celek orientalizujeme ve smyslu, že jsme nějak specifičtí vůči třeba i ty ostatní části Evropy na západ od nás, takže jsme specifičtí. Takže například není divu, že máme ještě pořád hodně terénu pro tyhle neúplně ideální praktiky exotizace, dejme tomu části měst, nevím, jak jsou některé ulice v Brně nebo části, nebo kdekoliv v jiných městech v České republice, když vlastně ještě pořád existují za neuvěřitelně nepodchycených podmínek soudobého plánování, které jinde v Evropě standardní. Já jenom chci říct, že kdyby pořád nebyly i s tím jako skanzenem, nebo ani neuskanzenem, ještě horší, už jsou předmětem, dejme tomu, že si vezmeme to Brno, a bez toho, abych měla úplně přesný vhled, ale dělala jsem tam taky několik let s kolegy z volného sektoru umění v Galerii Praha v Brně, ale i z Fakulty sociálních studií v Brně. Několik let veřejnou pedagogiku přednášejících plánovačů třeba z Evropy, z jiných měst. Ale to, co se děje momentálně třeba v Brně, je taky neuvěřitelně separující, segregující, ne-li rasistický plánovací jako fenomén, který tam probíhá jako současné plánování města, které pořád z těchto území nedělá integrované, nesegregované, vlastně, abych to zjednodušila dobře, současně plánované třídy. A má to samozřejmě přesahy až na tak viditelné věci, jako jestli je jak moc je vysloveně neuvěřitelná drzost, nebo jak moc je separující a segregující prvek odsouvat politicky a pak i fyzicky, dejme tomu centrální nádraží z jednoho města evropského ze srdce, kde je vlastně jistou infrastrukturou nejvíc prospívající dostupnosti veřejného prostoru pro všechny napříč sociálním spektrem,
nějakých komunit nebo distanci přicházejí a přesahovat ho někam do polí, tak to je prostě ukázka mnoha strategií politických a politik, jak jednak strategie neinvestování nebo deinvestování do jistých částí města uprostřed jeho srdce, dejme tomu hlavní nádraží nebo vedle pošta a tak dál, nebo celé městské části, některé ulice, ale zároveň segregování, neuvědomování si to, jak je důležitý vztah mezi těma narativami o městě, o veřejném prostoru, vztah těch narativů nejen k stavění těchto prostorů a města, ale k užívání, to znamená vztah těchto tří rovin, narativy, užívání nebo uživatelé a stavění. A pořád se vlastně plánuje tímhle opravdu silně separujícím, segregujícím způsobem, nepoučeně od toho, co se děje v Evropě, v plánování a v narrativě v městě. A vůbec používá se jakýsi sterilní narrativy, že se míří na nějakého obecného uživatele těch nových čtvrtí, nějaký idealizovanýho, který se nachází na těch vizualizacích. A absolutně se mlčí, nebo se ani nespochybně netážeme se, nebo ty, kteří to dělají dobře, tu kritiku, tak se tážou, na jaký uživatelé, na jaké cílové skupiny míří takovéhle navrhované město. Takže já jsem se teď vzala moc prostoru, ale chtěla jsem se na tom, co jste zmínili o CEILu a nějakých městských projektech. Ano, ale pořád proto, že CEIL pořád necháváme jako terén a nepoznačený inkluzivním plánováním, demokratickým plánováním a přenášíme nádraží absurdně někam do polí, když je to největší veřejný zájem, co historicky byl mít hlavní nádraží v centru města. Jo, za mě to vlastně jenom to tak jako doplním, nebo mi to přijde, že se to hezky vlastně napojuje v tom kontextu vlastně teda toho obrazu dějného, mediálního, ale i vlastně teda fyzického, utvářeného a vlastně hodně tam zarezonovala pro mě vůbec to téma konání v rámci dobra toho, kdy i v té architektuře je mnohdy snaha udělat něco fixního, uzavřeného a nepočítá se vlastně s tím individuem, jednotlivcem a zároveň i je tam, za mě tam také jako rezonuje i téma nějaké vlastně hledání, nějaké balance mezi nějakým řádem a chaosem, že i pro ten chaos v různých slova smyslech by měl být prostor. Naprosto souhlasím a mě to přivádí vlastně k další otázce, kterou podle mě už naťukli všichni naši hosté, a na konflikt narativů. A co to vlastně jako pro vás osobně znamená? Jako kdyby, proč vznikají třeba ty narativy a konflikty mezi nimi a třeba co z nich plyne? A poprosil bych vlastně možná, kdo si unesl, možná vy, pana Macku. Taky. Tak na mě koukáte, že byste možná chtěl mluvit. Já vím, že na mě stejně přijde řada, takže... Protože tady je to demokratické, že? Narrativy jsou vždycky v konfliktu, respektive neexistuje prostor ve sociální svět, ve kterém by nebyly konfliktní narrativy. Respektive, kdyby takový svět existoval, tak je to svět, ve kterém nikdo z vás nechce žít. Ta představa dobra, o které jste tady mluvili, je vždycky představou nějakým způsobem autoritativní, mocenskou, vymáhanou, na začátku dojednanou, ale pak prostě přitlačenou z pozice síly. Tak to prostě u lidí chodí. A vždycky je zároveň představou rozporovanou a musí být. Jestli chceme žít ve společnosti, která není uzavřená, jestli chceme žít ve společnosti, ve které je dost dobře možné myslet si něco jiného než druzí, což, jak víme, často nemusí být věc hezká, protože si někdo myslí něco jiného než já, může znamenat, že si myslí hrozný opičárny, a já s ním můžu sakra nesouhlasit, ale pokud chceme žít ve společnosti, kde je toto možné, tak jak musíme přistoupit na to, že narrativy budou v konfliktu. Starý, dobrý pan Gramsci před 100 lety, když tak seděl ve vězení v Itálii za tamního fašistického režimu, tak o tom napsal moc hezkou knížku, ve které vysvětluje, že vytvářet spochybňující nebo jiná vyprávění a snažit se je prosadit jako něco, co spochybní tu dominantní pravdu. Tam to byla ta pravda fašistického státu Mussoliniho. Jindy to je například pravda kteréhokoliv v tu chvíli fungujícího režimu. Že tohle je věc, která se dá hezky analyzovat, která se dá rozumět, která má svá pravidla vevnitř, ale implicitně z toho pro mě plyne, že v podstatě
každý svět sociální, ve kterém žijeme, je nestabilní, věčný spor o to, jak se věci bude říkat, co je správně a co je špatně, co je morální a co je amorální a kdo má právo mít nakonec poslední slovo ohledně toho, jak to bude vypadat. Jak bude vypadat to náměstí, jak si představujeme uspořádaný veřejný prostor, jestli uspořádaný prostor je placatý vydlážděný náměstí, na kterým nebude žádný papír a na kterým se nebude halekat a na kterým děti nebudou dělat blbosti, anebo jestli uspořádaný veřejný prostor je takový prostor, ve kterém jsou tříkolky a křáky a polodivoký kočky, cokoliv. Tohle je vždycky nakonec výsledkem sporu a to, mimochodem, všimněte si, že my se sporů strašně bojíme, jo? Naše kultura je založena na tom, že se děsíme z toho, že se s někým pohádáme. Že si s někým nebudeme pro Boha rozumět. Že si budeme myslet něco jiného, než lidi, kteří nás obklopujou. Ale bez toho, abychom byli ve sporu, bez toho, abychom se hádali. Hádali způsobem, který ale není antagonizující, který je zkrátka založený na tom, že toho druhého, který si myslí něco jiného, nechápeme jako nepřítele. Tak ten neantagonizující způsob hádání se je jediným způsobem, jak ta společnost může fungovat a jít dál. Takže pro mě osobně narativy ve sporu jsou klíčovým motorem k tomu, aby společnost fungovala a fungovala smysluplně, aby neustrnula, aby netrpěla pod nějakou jednolitou významovou totalitou. A významovou totalitou nemyslím to, že na vás přijdou policajti a zavřou vás za to, že držíte v ruce prázdný papír, jako teďka ti nebo zjídli v Rusku, ale významovou totalitou myslím to, že prostě žijete ve světě, který má jednoznačně dané pravdy, o kterých se prostě nediskutuje a za který se nekecá. Tak pak, když to takhle nemá vypadat, tak narrativy, příběhy budou v konfliktu a budou vášnivě v konfliktu často. A ať jsou vášnivě v konfliktu. Otázka pak vždycky je, který narrativy už jsou tak jiný, že je vlastně nemůžeme vystát, protože jsou poškozující pro někoho, protože jsou zlí, protože nabádají k tomu, aby se děly hrozný věci. A jak si s tím dokážeme poradit, ale ty, kteří nevedou tímhle směrem, tak musí v tom konfliktu zájemně být. Ať jsou. Můžu na vás zatrhnout? Určitě. Když se řekne historie a veřejný prostor, tak spousta lidí si představí vlastně nějaké třeba pomníkové jakoby spory o to, jestli daný pomník odstranit, neodstranit. Jo, teď je hodně to, že dynamizovala i ta jakoby světová situace s těmi hnutími vlastně emancipačními, která se pak měla takové jakoby dozvuky u nás v tom našem českém jakoby prostoru a oživila nějaké staré kauzy, jako třeba pomník maršala Koněva v Praze. Já jsem se vždycky snažil těmhle tématům jako vlastně nespouštět. Já myslím, že jako ve veřejném prostoru tyhle historické témata jsou strašně jako populární a byl o ně velký jakoby zájem, jo, teď jako říct jako z pozice historika, jak to má být, jako má tam ta socha stát, nebo tam nemá ta socha stát, jo. A vždycky se snažil tuhle tu roli jakoby nepřijímat, spíš jako, nebo ne, že by mě do ní někdo strašně zval, jo, ale když už teda bych chtěl jako historik, teď myslím spíš teda z nějaké stavovské perspektivy, jo, kdybych jako historik do toho měl nějak vstupovat, tak si spíš myslím jako na úrovni nějaký jakoby moderace nebo poskytnutí třeba nějakého backgroundu té komunitě, která tam okolo je. A já jsem vždycky byl strašně jakoby právě překvapený třeba jakoby intenzitou vlastně tady těchto z těch sporů třeba právě to Koněva, jsem si říkal, kdo ty lidi vlastně jako jsou, kdo tam jako komu to za to stojí, jo, tam chodit a vlastně riskovat, jo, jako nějaký trestní stíhání, třeba za nějaký jako poškozování věcí a tak. A tak dneska samozřejmě vidíme, že ta situace je velmi jakoby složitá, protože třeba na Ukrajině vlastně probíhala velká, teď v posledních letech vlastně oni přijali ty dekomunizační zákony a vlastně v tom veřejném prostoru tam probíhala velká vlastně čistka, jo, těch všech jako vlastně socialistických prvků. Já jsem vždycky spíš jakoby vyzýval u těchto tématů jako k tomu dialogu. Jako pojďme ty věci, které tady jsou, které jsou jako součást a jako jsou to nějaké zbytky těch rozpadlých velkých hegemonních narrativů, tak se jako nějak s nimi pracujme, no? Protože jako to jsou ty věci, co v tom veřejném prostoru máme, nic moc jiného tam, nebo ne, že jsme tam neměli nic jiného, ale pořád je to, na co můžeme nějak, jako je to součást našeho dědictví, můžeme na to nějak jakoby navazovat a pojďme s tím nějak jako pracovat. A myslím si, že
i přes třeba ten tlak, který dneska je, jo, na třeba pod tou situací, jakoby globální proměňující se teď jakoby dost intenzivně, tak bychom pořád jako měli přistupovat i k tomu veřejnému prostoru nějak v tomhle směru jako kriticky a vlastně bych tuhle pozici asi držel, jo, v tom smyslu, že pojďme se o těch věcech bavit, jako o nějakých jednotlivostech, které tady máme a jak s nimi jakoby vstupujeme do toho dialogu, jestli je máme nějak doplnit, změnit. Vždycky by měla být nějaké významné slovo, tak jako ta komunita, a samozřejmě by tam měl být nějaký regulativ, jo? Ať už je to jako místní správa, ta by to za mě měla být jako nejvíc. Jo? To je ta věc, která do toho musí vstupovat. Přesně tak, to nejde. Přesně tak, ale vlastně, jo, abychom nevytvářeli vlastně nějaký nový velký hegemonní narrativ, který třeba v tomhle nebude inkluzivní, jo? Protože a dneska se to zase ukazuje o to víc, že my prostě potřebujeme mít jako v tom veřejném prostoru, třeba i ve vztahu k dějinám, nějaký narrativ, který je inkluzivní, se kterým se bude možnost totožnit i z pohledu vlastně, ať už jakoby etnické, náboženské, sexuální minority. A to je strašně jako důležité i třeba právě v téhle současné situaci z tohle jakoby uvědomit a udržet to. Jo, mimochodem, teďka jsme v okamžiku, kdy se rodí jeden velký narrativ, jedno velké vyprávění. My vidíme v přímém přenosu vznik jednoho velkého historického příběhu, nového vyprávění o Evropě, o Západu. To je fascinující moment. A pardon, že ještě jednu věc řeknu. Vy jste mluvil, tak mě tam napadla jedna věc. Vyprávění o veřejném prostoru je strašně zatížený představou, se kterou pracuje i třeba takový Jürgen Habermas, starý pán, skvělý analytik, skvělý teoretik, který definoval veřejnou sféru jako prostor, ve kterém dochází k racionální diskuzi, ve které hledáme konsenzus ohledně společných veřejných zájmů. A ta představa toho veřejného prostoru jako něčeho racionálního, něčeho rozumového je na jednu stranu moc hezká a moc fajn, na druhou stranu je delikátně nešikovná. Totiž ten veřejný prostor je plný emocí. A vždycky bude a vždycky musí být. Emoce jsou tam, kde je vyprávění o tom, kým jsme a kým nejsme. A vyloučit z veřejného prostoru emoce jako něco nepatřičného, znamená jenom poslat je pod pokličku, zavřít je do papiňáku a pod tím papiňákem otočit knoflíkem. To dřív nebo později vybubla, bouchne, nevede to k ničemu dobrému. A s těmi emocemi, s tím, že se v tom veřejném prostoru prostě vyprávíme jako lidi, kteří se nějak cejtějí, kteří se s někým cejtějí být a proti někomu cejtějí být, musíme umět pracovat a určitě se jako nezvládneme se sebou pracovat jako společnost, jako komunity, jako rodiny, pracovat tehdy, když se budeme tvářit, že tam ty emoce nejsou a že se jich máme zbavit jako něčeho nefunkčního, nepatřičního. Když se jich zbavíme, tak krom toho, že pošleme do papiňáku, tak zároveň budeme zbavovat něčeho velice lidského. Takže veřejný prostor jako racionální a naplánovaný a rozumem vyjednaný je, jak jsem říkal, nešikovná záležitost. Souvisí i s tou rolí teda nějaké té státní správy, že řekněme by ne vše může být narýsováno přesně podle nějakých tabulek a škatulek a vlastně i ta citlivost nebo budování té citlivosti k tomu jako naslouchat i těm hlasům, které nejsou třeba tak slyšet, ale vlastně i těm emocím, které v tom veřejném prostoru Ale co si budeme povídat, a to je ten Michel Deserto, o kterém vy už jste mluvil, ta silná strukturující moc strategická, ona má trošku pech, protože ona, když to přesně narýsuje, když narýsuje ten park tak, aby tam byly chodníky tady a tráva tady, tak ti lidi stejně budou chodit, kudy chtějí a přizpůsobí si to takticky. A je to krásné, že tady v Brně, Brňáci se můžou steknout, že romské děti se koupou v té či oné kašně a nechápou, jak se to může dít, pro Boha. A jsou v tom emoce. Na straně těch dětí zřetelně pozitivní, na straně těch naštvaných komentátorů zjevně negativní. A plánovači nezmohou nic. Maximálně tam pošlou městskou policii, která když odejde, tak se radost do vody vrátí zpátky. Možná, jestli na to nechce zareagovat. Ano, Mária. Může i vzdáleně s jednou jako kdyby polohovat a není nějaké... Ano, je to ta
proč se máme i přijít v tom veřejném diskurzu, takže jenom nabízím nějaký argument, že plánovači nezmůžou nic, ale to jsem až tak nechtěla úplně podchytit pro plánově, myslím, že zmůžou, ale chci trošku rozporovat to, vím, že záměrně zjednodušené oddělování emocí a racionality ve veřejném prostoru. Neumím si představit, že jsou natolik právě z toho uživatelského pohledu nebo s tím přemýšlením o dějích, které se dějou ve veřejném prostoru. Ano, já tu pořád stavím na ten stavěný veřejný a i když na začátku jste mi dobře řekli, že těmi řečenými narrativy, diskurzními nebo virtuálními i vytváříme veřejný prostor a nejen vstupujeme do nějakého fyzického, tak já to teda s dovolením pořád vracím i do toho fyzického, protože myslím, že ten je taky determinující, když se na něj nekoukáme právě jako něco, do čeho můžeme jenom vstoupit do nějaký situace materiální situovanosti, ale jako něco, kde se odehrávají nějaký děje a odehrávají se životních dějů, to je jedno, rodina žijící svůj život nebo sousedství ve veřejném prostoru se potýkající se navzájem, to jsou všechno děje, kde se ta racionalita jejich potřeb nebo normativnosti šířky jejich ulic nebo ty emoční stránky, aby tam nezažívali strach nebo obavy, to jedno z genderově odůvodněných věcí, jako je nyní jako taková více pečovaná stránka, naštěstí už jako otázka vlastně inkluze genderové ve městě i z pohledu teda bezpečnosti, se bohužel právě děje na strašný oddělení technokratického pečování i o tyhle aspekty, že budeme zelené, resilient, teda odolné město, ke všem genderovým skupinám, bezpečné město. Město je takový jako pseudoracionalita, která se jako zabývá jako jednou technikální stránkou toho plánování, tam, kde plánovači něco zmůžou. Ale jako, když se na to... A já jsem vlastně, proto nenáhodou Fake Cities True Stories, bylo v čase před 10 lety, kdy Smart Cities a Green Cities prostě byly těmi mocenskými narativy z pohledu ta moc a doteď to tak ještě to eskaluje, není ani politická, bohužel, ta je ekonomická a finanční, takže ty zdroje, které pouštějí a stále víc, ty dominantní narativy o současném městě, abych teda ten veřejný prostor z toho zabalila, bohužel jsou jenom zdánlivě politické, oni jsou ty hlavní informace o tom, jaký prostor naše města teď mají, anebo jaký se jim plánuje, tak platformama jsou vlastně finanční nebo korporátní developerské vlastně platformy od velkých konferencí, jako před pár lety Resite v Praze, nebo nevím, v Brně nevím, ale v jiných městech naštěstí to závisí víc na aktivitách z dolu aktivistů, takže jsou tam podle mě zmysluplnější konference dějou než těchto větších častokrát. Ale chci říct, že ten hlavní pohled na to oddělování jako racionálního plánování, nějakého technicistního právě vede k tomu, co si myslím, že máme taky nabourává jako stereotyp, že je nějaký dobro, nějaký smart city nebo resilient odolní město nebo jenom ošetřené bezpečné město. Prostě by to asi víme všichni, že ta otázka bezpečnosti nás už dlouhodobě, dekády, nejenom u nás, ale na světě, dovedla k takový tomu nejasnému neustálému stavu, výjimečného stavu péče o bezpečnost obyvatel i v mírovém stavu, i vojenským, až jsme dokonce, až do dnes neustále až takovým rozhraní, jestli vlastně už nejsme v jistým smyslu nepřekročili tu míru sledování bezpečnosti, observace, pozorování technologiemi až do jistý jako militantnosti ve vztahu k těm uživatelům a k těm dějům, které se jako dějou a kde jsme pořád pozorování v městě a tak. Tak jenom chci říct, že ano, nejvíc se mi ale líbilo u té poslední sekvence, kterou jste měli, že říkáte, říkáme si, že narrativy, ať jsou v konfliktu, vždy máme nějakou představu dobra, která je mocenská, ale ať je rozporovaná. A tam si myslím, že trefujeme strašně ten terč. Akorát si myslím, že máme míň a míň pozic, ze kterým se dá rozporovat a kde se to vůbec děje, že se rozporuje mocenský narrativ o veřejném prostoru nebo o městě. A bohužel selhávají v tom velmi akademické pozice, to je jedno z fakult sociálních věd, architektury i umění, že vlastně ten veřejný hlavní narrativ
který nese takovýto dobro definovaný z těch mocenských pozic finančního sektoru, globálního. Developersky nerada používám, protože developer může být i město nebo i někdo jako smysluplnější než globální finanční banka, tak ty jsou málo rozporovaný, málo jsme s nimi v konfliktu a to taky souvisí s tím stavem v podstatě, jak veřejný prostor a univerzity souvisí. Já nechci si to teď ukrást směrem k vysokým školám, ale je to velmi, velmi klíčový, že o památnicích na Staroměstském náměstí nebo kdekoliv, teda přesně o tom, co jste zmiňovali, některý návraty témat, jako co to je monument ve veřejném prostoru nebo plánování, tak tomu se několik intelektuálů mladých dlouhodobě vyjadřuje, nevím, Aneška Bartlová, téma vystavování monumentu, knížka za sebou leta, výstavy, nevím, Miroslav Pazdera, architekt, téma Steel Cities, ocelová města Amazon, urbanizace našeho prostoru společnostmi jako Amazon. Tyhle lidi se několik let nemohou dostat učit na naše vysoké školy, a aby případně mohli skvěle rozporovat některé ty dominantní diskurzy. Takže já tam vidím, že tam je hodně co odpracovat na to získávat tyhle ty hlasy, aby jsme do toho konfliktu dostávali se ve vztahu k těm mocenským narrativům. Můžu vám stručně reagovat? Určitě. Já jsem jenom chtěl, tohle mi přijde strašně zajímavý, co říkáte ze své pozice. Já bych chtěl nabídnout jako perspektivu trochu jinou z hlediska architektury, trošku vlastně laickou, ale musím říct, že mě vlastně překvapuje a teď už asi odborně to, do jaký míry architektura akceleruje nějaký jako procesy, vlastně nějaký diskuze třeba o minulosti. Jo? Jako, vím, že asi mluvíte trošku o něčem jiným, ale jako já, mně vlastně přijde někdy až jakoby překvapivý, jak je dneska jakoby, jak úspěšná je diskuze o architektuře ve veřejném prostoru nebo třeba jakoby mediálně, že vlastně asi to není dostatečně podle toho, co říkáte, ale vlastně přece jenom to jakoby cítím, že jakoby pro spoustu lidí je architektura jako nějaký jakoby koníček, jako nějaký jako vlastně zajímavý téma, že spoustu dokonce i třeba, když právě my jsme jakoby pořádali třeba diskuzi, jako teď myslím Ústav pro studium totalitních režimů, kde pracuji, jsme pořádali jako diskuzi o socialistické architektuře, tak to byla snad naše nejúspěšnější akce, jo, kolik lidí tam přišlo a že jako asi to je pořád nějaká jakoby bublina, ale musím říct, že třeba právě ve vztahu jako k minulosti a třeba k nějakému vztahování se k socialismu, jako architektura dneska hraje velmi jako důležitou roli v tom veřejném prostoru. Jo? Že vlastně se některé témata, jo, když to nějak jako skarikuju, jo, já nevím, že se ty témata trošku vyprázdnily, jo? Jestli jako někdo spolupracoval se státní bezpečností nebo ne, a najednou se vlastně o tom, jakoby o té zkušenosti s komunismem třeba mluví skrz ten veřejný prostor, nebo skrz tu architekturu, a to je pro mě strašně jako zajímavý proces tohle jako vysledovat a ta architektura v tom hraje roli. Tak bych vlastně chtěl trošku nabídnout třeba nějaký pozitivní jakoby pohled, i když vím, že to je trošku z jiného úhlu pohledu nebo z jiné perspektivy. Pozitivních je spoustu. Já jsem se chytila toho velmi zajímavého pozitivního, ať narrativy jsou v konfliktu, ať jsou rozporovány nějaké dominantní představy dobra, mocenské. A říkám, a i tyhle skupiny, ty jsou jak akademické, tak občanské často iniciativy, sama jsem docela s nimi propojená, taky pomáhají i tyhle, které jste zmínili, oponovat nebo dostávat se do konfliktu argumentačního s nějakým představou dobra, která je nějak jako mediálně dominantní. Takže to jsem jenom za mě řekla, že se ten akademický prostor málo podle mě do téhle role potřebné dostávat se do argumentačního konfliktu s dominantními mocenskými narrativy dostává, ale ten občansko, dejme tomu, i nezávislý umělecký svět komunit se dostává velmi úspěšně, častokrát těch příkladů je hodně. Ten, co jste zmínili, určitě je jeden z nich, který zpochybňuje a dostává se do takových argumentačních konverzací velmi úspěšně. Možná je, pardon, vhodná situace vyzvat i naše publikum, a to nejenom fyzické, ale i to, které nás sleduje prostřednictvím sítí. Tak nejdříve zeptáme možná tady do publika. Máte nějaké dotazy, na které byste se teďka chtěli zeptat? Nikdo? Já
máme nějaké dotazy třeba z virtuálního prostoru? Zatím ne. Mě taky zaujalo téma konfliktu a nevím, jestli to máte podobně, ale v té extrémní politické situaci, která v současné době je, mám pocit, že se trochu upozaďuje. Tak se chci zeptat, jak ho uchovat, jak ho nějak jako načichrat, nebo... Nebojte se, on se vrátí záhy. V tuhle chvíli zažíváme, to je jeden z těch vzácných momentů, kdy společnost nachází rychlý a zvnějšku vlastně generovaný souhlas ohledně toho, kdo je ten nepřítel a na které straně jsme my. Ale už v tuhle chvíli nám ten konflikt společenský, který je spojený s celou řadou věcí, jako je chudoba, strukturální nerovnosti, dlouhodobá nespokojenost s nějakými životními standardy a tak dále. Tak tenhle konflikt nám vystrkuje růžky okamžitě zpátky. V tuhle chvíli už můžeme číst o tom, že dávat 5 000 na někoho, kdo přichází z války, je nehoráznost, co naše sousedka, která by si zasloužila taky, ale nedostane to, co všechno pro ně ještě budeme dělat. Tohle už vidíme ve veřejném prostoru, už se nám to probouzí a myslím si, že to, co teďka vypadá jako jednoznačně konzistentní národní postoj, se během týdnů, nejpozději měsíců v podstatě rozpadne do něčeho, co jsme hezky zakoušeli v roce 2015-16 nebo teďka s covidem. Prostě tady bude velmi emocionální spor o to, jak se stavět k uprchlíkům z Ukrajiny, jak se stavět k celé té situaci, kdo na to doplácí, kdo je tím, kdo tahá za kratší konec provazu. A kdo za to může, že tu někdo tahá za kratší konec provazu. Takže nebojte se, konflikt bude. Myslím, že takový ten relativní klid, který tady byl před rokem 2013, kdy ta společnost byla jenom minimálně polarizovaná, což změnil Miloš Zeman svou kandidaturou na prezidenta republiky, tahle situace už se nevrátí. Já, jestli ještě můžu k tomu dotazu vlastně... Souhlasím s tím, že zřejmě ten konflikt se vrátí a myslím, že se to třeba právě ukazuje i jako na interpretaci těch událostí už z toho historického hlediska, že vlastně teď jakoby ta společnost se snaží vlastně vytvořit nějaký jakoby příběh, do kterého to jako vlastně zapadne, to, co se děje teď. Já bych možná v tomhle směru jakoby apeloval na to, aby jsme ty dějiny v tomhle jako nepřetěžovali, že vlastně k pochopení celé té situace dnešní jako neleží klíč v dějinách, jo? Jako ne, to není jenom o tom, že když všechno jakoby poznáme do detailu, naučíme děti jakoby dějiny východní Evropy, takže všechno bude jakoby v pořádku, jo? To bych možná apeloval. A prostě já myslím, že ty interpretační rámce dneska už se právě jakoby rodí a už se ukazuje, že jsou jakoby do jisté míry konfliktní nebo že jsou v nějakém jakoby rozporu. Já tady nechci nějaký jeden razit, v žádném případě, ale asi bych třeba upozornil i ze své pozice někoho, kdo se jako zabývá historickým vzděláváním, tak bych právě apeloval na to, aby jsme jakoby v té současné situaci nestráceli to, co jsme se tady snažili nějakým způsobem budovat, jako vlastně nějaké kritické myšlení o dějinách, o tom, že není dobré jakoby uzavírat jedince do nějakých kolektivních identit, což už se, že jo, jakoby děje. A nepracovat s kolektivní vinou, což ano, se velmi ano, děje. Ano, jo, takže přesně v tomhle jakoby smyslu nespouštět vlastně nějaké ty staré příběhy nějak velmi intenzivně. Ta pozice, že jo, řekněme nějaká státní teď třeba je jakoby celkem jednoznačná, ale asi se ta... na úrovni třeba právě nějaké interpretace se to začne lišit a uvidíme, jako, jaký konsenzus si ta společnost tomhle třeba vyjedná. Mě by možná zajímalo jenom, jako byste mluvil o tom, o těch emocích, které přijdou, pravděpodobně se změní i to, jak se budeme stavět teda k uprchlíkům a vznikne teda ten konflikt, jestli je potřeba s tím teda nějak pracovat. A po případě jak? A ještě by mě zajímalo, jestli to je záležitost jako postkomunistických zemí, dejme tomu, kdy se mění ten narrativ, a jestli třeba v západních zemích, kam třeba ti uprchlíci taky nějakým způsobem putují, jestli tam taky vznikne podobný konflikt té společnosti? Ten konflikt vznikne prakticky v každé společnosti, kam vám přijde výraznější vlna jinakosti, řekl bych. A tím spíš, když je to spojeno například se zhoršenou ekonomickou situací.
Když se dopustím nepatřičné historické analogie nebo použiju nepatřičný historický příklad, což si snad můžu dovolit, protože pánové, kteří dělají podcast Přepište dějiny, právě v tuhle chvíli mluví na druhém konci Brna a tím pádem mě nemohou tahat za fusekli. Když do Británie během první i druhé světové války přicházeli migranti z kontinentální Evropy, tak především během první světové války zakoušeli výraznou nepopularitu. Patrně znáte tu fiktivní postavu belgického vyšetřovatele, jak on se jmenuje, od Agáty Christy. Hercule Poirot. Hercule Poirot není nikým jiným než belgickým imigrantem, který v důsledku války přichází do Velké Británie, do Anglie. A ti Belgičané tam nebyli populární, ani omylem. Na začátku ano, později už ne, později prostě dostávali v obchodech, na ulicích a tak dál. Dostávali najevo, že nejsou Angličany. A jako bylo by zvláštní svým způsobem, kdyby se tohle nedělo. Já nevím, jak se na to připravit. Strašně rád bych, kdyby jako někdo přišel s nějakým jednoznačným návodem, ale myslím si, že nakonec není asi jiné cesty, než se snažit i o to, co vlastně, po čem volejí v tuhle chvíli populisté. Jo? Snažit se o to, aby ta populace, která tady je, ta společnost, která tady je, aby se neměla špatně a aby se ti, kteří jsou v ní nejslabší, neměli špatně, protože oni jsou ti, kteří budou mít pochopitelně ten pocit, že jsou bytí. A zároveň jako se snažit, aby ti, kdož přicházejí zvenku, ti migranti váleční, aby byli součástí toho žitého světa, aby byli v kontaktu s tím zbytkem. Neoddělit je, nestrčit je do dalších get, nevyrobit další Bronxy, stanová městečka, něco takového. Pokud se tohle stane, tak je to cesta velmi špatným směrem. Tady s tím zase potřebuji silně souhlasit, co jste dopověděli oba, ale speciálně jistou konkrétní zase fyzickou formou městeček nebo komunit nebo toho, těch lokalit, situací, kde budeme chtít vykonávat dobro a pomáhat nějaký skupinám, mnohým lidem, který budou nějaká kolektivní identita příchozích, a budeme na ní jako tu naši péči nebo podporu někde externalizovat od měst do nějakých, jak říkáte, lokalit, městeček, které teď rychle vybudujeme, skoro jak málem se vybudovali tady nemocnice v Praze za covid, aby jsme mohli sami neomezovat a mít otevřené hospody, tak v podstatě jsme téměř uvěřili a investovali do nějaké mega nemocnice v polích, kterou ani neměl kdo zabezpečovat lidskou kapacitou, tak to samé si myslím, že přesně souvisí s tím, co jsme předtím se bavili o tom, myslím, že ta otázka z toho publika se mi líbila v tom, že já ji nevnímám jako, co ten konflikt, že ho očekáváme jenom na straně toho konflikt příchozích komunit, mnohopočetných migrantů, na které my jsme doteď nebyli připraveni, protože jsme nepřijímali z nějakých destinací ve velkém počtě, ale já myslím, že ten konflikt si máme dopřát i v těchto situaci, že my máme být těmi, my teď říkám, dejme tomu z těchto pozic, které máme umělecko-teoretické, akademické, praktické, občanské, my i z občanských pozic ve městech, snažit se být v konfliktu s touto představou, že se začne tady narychle dělat takový rychlý urbanismus, zase separující, segregující tyhle ty vesnice, kde budeme pomáhat, které se rychle zmontují, investuje se do nich rychle, nějaká infrastruktura někde zase v polích, podobně jak s tím nádražím, ale trošku přeneseně. A pak je zase budeme třeba demontovat, nebo pak se nedají na nic použít. Proti tyhle ty formě uvažování o veřejném prostoru a narrativu, které jsou narrativy architektury urbanismu v plánování, že se dá něco čistě sterilně odložit, tam se o něco pečovat a nabídnout ten jiný svět a neušpinit tím centrum města, dejme tomu, tak proti tomu se, myslím, že dá bojovat, Proti tomu máme my argumentačně v narrativech v konfliktu, jak občansky, tak dejme tomu odborně, že jsou přeci alternativy. To znamená, že tak, jak si můžeme představit, že ano, dále mohou být hlavním veřejným zájmem mít pro všechny bezbariérový přístup na hlavní nádraží v centru města pro všechny, tak stejně tak, nevím, nemáme na to užitečné data naše města, ale Evropa, která
prošla jinak vlnou 2015-15 ty imigrace velké, který na rozdíl od nás přijímali imigranty, tak vědí, že to nebyla dobrá zkušenost toho izolování v těch nápomocných vesnicích a někde na zámcích a někde v nějakých halách. Ale myslím, že i my máme se ptát, jaká jsou data, dejme tomu, o relativně dobře vybavených administrativních kancelářských prostorech v centru měst, které jsou nevíme jak zaplněny, nevíme jak využity. A jak veřejný sektor data, naše politická, veřejná dominantní rovina příběhu toho narrativu může tlačit nebo bude i vyžadovat od privátního sektoru, toho finančního, který má jinou moc a jinou moc v médiích jako narrativ měst, aby to sdílené město, které jsme se doteď jenom slibovali přes Airbnb, aby naozaj doopravdy bylo to, co pohltí, jdeme tu velkou vlnu imigrace, otevře infrastrukturu nevyužitých kancelářských nebo jakýkoliv prostor v centru města, které už nemusíme tolik investovat, je to levnější, je to klimaticky zodpovědnější, ta infrastruktura už existuje a navíc to dává dlouhodobou možnost integrace těch lidí do společnosti a nemusíme uvažovat o tom, kdy ty vesnice po jakých 2-3 letech budeme muset rušit, protože jsou to imigrační a na krátkou dobu dočasné infrastruktury. Takže myslím si, že my ten konflikt máme zodpovědnost pěstovat teď hned a tlačit na ten narrativ hlavní politický, že ta cesta, to izolování, ty pomoci někam i fyzicky se nemá dít mimo centra měst. Děkujeme. A bych poprosil další dotaz. Děkuji za slovo. Já bych chtěl hlavně na začátku poděkovat za skvělou tedy debatu a velmi jako zajímavé názory a podnětné. A chtěl bych se zeptat na to, že už tady teda zazněla ta vlastně potřeba a normálnost toho, že existují nějaké konfliktní narrativy a že není jako zapotřebí tady tyhle ty střety narrativu kořenit nějakým jako výrazným antagonismem, že to je prostě normální záležitost. Ale jak se vlastně díváte na možnosti tady těchto konfliktů, narrativů, právě když probíhají čím dál tím více v prostorech, které obsahují třeba nějaké jako incentivy toho, aby se lidé spíše jako zakopávali v těch svých názorových pozicích a nebyli třeba úplně tak jako přístupní tomu, co říká někdo jiný, nebo jaký je ten jiný třeba konfliktní narativ. A možná na to ještě jako napojená trošičku otázka, jestli tedy třeba ty veřejné virtuální prostory, do jaké míry jsou podle vás teda ještě pořád veřejnými prostory, když vlastně do nich třeba vstupují i nějaké jako algoritmy a nějaké jako prvky umělých inteligencí a tak dále, do jaké míry je tam ještě pořád ta veřejnost jako tím zásadním jako tvůrcem toho prostoru. Jo. Já odpovím na několikrát, jo, protože jste se zeptal vlastně na více do věcí. Tady narážíme na jeden stereotyp a ten stereotyp zní, můžou za to internety a můžou za to sociální média. Jo, pozor na to, ono se ukazuje, že takhle jednoduché to úplně není. Blamovat internety nechme dávno jaksi mytologizovanou dámu, já nevím, jak se ta paní jmenovala, co chtěla všechny ty internety zakázat. Fakt je, že data úplně neprokazují, respektive nedovolují říct, že polarizované postoje jsou důsledkem používání online sociálních sítí. Je to zjevně složitější a online sociální sítě zkrátka dobře v některých ohledech jsou dobrým prostorem pro antagonizovaný střed, fajn, ale daleko méně jsou prostorem pro efektivní zabublinování se, jak se s oblibou říkává. To se nám tam příliš nakonec neděje. Vítězí tam spíš ten střed nad tou ochotou nebo nad tou schopností zapouzdřit se. Problém nicméně, spíš než na online sociálních sítích, bych vnímal v prostoru, řekněme, zpravodajsko-informačním, to znamená, že zpravodajská média už od těch 80. let tendují vyprávět zpravodajství způsobem, který míří na konkrétní postojové cílovky. Krásně to vidět ve Spojených státech, kde liberální publikum je od 80. let obsluhováno CNN, která je liberálně orientovaná, což bylo následováno Murdochovým pochopitelně
snad patrně očekávatelným krokem a tady založením zpravodajského kanálu pro konzervativní publikum, tedy Fox News. Tohle má fatální důsledek pro americkou společnost, ne Facebooky, jo, z mýho pohledu. A je to mnohem starší a mnohem dlouhodobější a to rozdrobení mediálního prostoru, to znamená informačně zpravodajského toho prostoru, kde se nesou narrativy o tom, co se děje, vyprávění o tom, co je důležitý, co není důležitý, kdo jsou hodní kluci a zlí kluci a hodní holky a zlí holky, že tahle vyprávění se v podstatě vyprávějí k určitým konkrétním postojovým postově orientovaným subpublikum, subveřejnostem. To za prvý. Za druhý, jestli to je veřejný prostor, jako veřejný prostor to je, protože se tam potkávají lidé mimo hranice svého privátna, tím pádem jako jednu z definiční vlastností veřejného prostoru to naplňuje. Problém je v tom, že se tady poprvé setkáváme se situací, kdy se dominantním provozovatelem, designérem, architektem veřejného interakčního prostoru stává komerční subjekt, jehož cílem je generovat zisk. To je distorze jako blázen. Tím poskytovatelem toho veřejného prostoru historicky byla obec nebo stát, která tam, ta obec tam dělala roztodivné věci, nechala lidi mlátit, nechala, zakazovala lidem se tam povalovat, cokoliv, když pojmenu ty ošklivé věci a dělala hezké věci, ale vždycky to byla obec, vždycky to byl stát, který, jak si měl za cíl něco jiného, než generovat peníze. V tuhle chvíli sledujeme vznik veřejného prostoru, který má zvláštní parametry v tom, to za prvé. Za druhé, ten veřejný prostor byl vždycky limitovaný buď na oblast obce, anebo na oblast národního státu. Všimněte si, že když řekneme společnost, tak vždycky myslíme společnost národní, uzavřenou v hranicích národního státu. Ty online veřejné prostory, jako je Facebook, jako je Instagram, jako je TikTok a další, jsou ovšem svérázné tím, že jsou přeshraniční. A že v podstatě nenesou zodpovědnost. Ten, kdo je provozuje, nenesou zodpovědnost vůči tomu národnímu státu ani vůči té obci. A můžete si jít zkrátka stěžovat na lampárnu, když o vás rozhoduje způsobem, jakým o vás rozhoduje. Navíc se to projevuje často jako hostilním způsobem tehdy, když Facebook v podstatě dává najevo, že je privátním aktérem, který má vlastní pravidla, která aplikuje na své uživatele a například je zabanuje, protože přišla stížnost, oni to vyřeší po svým. A vy nemáte autoritu, ke který se můžete odvolat, vy nemáte správní proces, ve kterém to můžete měnit, který by měl standardní charakter typický pro ten zbytek veřejného prostoru, kterým se pohybujete. Když uděláte divnou věc ve veřejném prostoru městském v Brně, když se vyčuráte do prostřed náměstí Svobody, což vřele nedoporučuju, tak skončíte u přestupkového řízení a bude. A můžete se za pomocí svého právníka a kohokoliv dohádat s těmi úředníky, jestli jo nebo ne, zaplatíte pokutu, nezaplatíte pokutu, ale má to nějaký transparentní charakter. Zkuste to udělat s Facebookem. Takže je to pro nás jako zvláštní nová zkušenost, kdy nám ten veřejný prostor vytváří privátní, ekonomicky motivovaný aktér, který navíc nepatří do toho našeho prostoru v tom smyslu, že do něj přichází zvenku a má vlastní regule, které jdou mimo stát. To jsme tady až do roku 2006-2007 skutečně neměli. To je unikátní nová zkušenost. Otázka je, jak doženeme tyhle aktéry k tomu, aby měli nějakou zodpovědnost, jaký po nich budeme chtít a zase to se nestane samo od sebe. Evropská unie se o to snaží a myslím, že výsledkem nakonec nemůže být nic jiného, než že oni se budou zodpovídat státu, že oni se budou zodpovídat těm společnostem, na nichž vydělávají, ať už se týká placení daní, poskytování dat o svém vlastním provozu a těch velkých populačních dat, které mají k dispozici a tak dále, těch tématy tam plno. Sama ta regulace veřejného prostoru a veřejné diskuze v těchto prostorech. Vždyť to, jak oni se rozhodují o tom, co tam má být nebo nemá být, ovlivňuje atmosféru veřejné mínění v celých státech. A v krajních případech to například vede k iniciaci genocid. To je napováženo. Tak, teďka jsem se trošku rozvášnil. Ale jak jsem říkal, emoce ve veřejném prostoru jsou nezbytná věc. A chce ještě někdo reagovat na tu otázku? Tak jestli můžu jenom... Já můžu, jestli to někomu neukradnu. Můžete. My
jako baví mě ta otázka, jak je jak byla i vyslovena tím, jaký může být to slovo incentivy, nebo nějaké podněty nebo motivace pro to, aby se nějaký širší jednolité komunity, části společnosti, které jsou, se naopak implodují do svých příběhů, teda ne, aby jsme pořád neříkali slovo narrativ, a věří si mu a nejsou v konverzaci, anebo jak tomu tohle zabraní, aby nebyli izolovaní a jenom se utvrzovali třeba v těch svých příbězích. A tak tohle je strašně důležitá zkušenost těchto posledních už teď 2,5 roku, ne už 3. rok, že myslím si, že zárodky, ne zárodky, ale prostě realita takhle uzavřených do sebe implodovaných příběhů velkých částí společnosti, které jsou izolované, ty se teď jenom zostřily tím pandemickými 2 lety zatím a teď navíc tohle hranou míru a války, které teď vnímáme jenom víc, protože blíž k nám, nebo taková ta docela trvalá, už dlouhá, jako globální nějaký druhý války, který se teď prostě na nás blíž dostanou nám pod kůži přes teritorium Ukrajiny, ale jinak ho vlastně máme, že pod kůží v Evropské unii z těch jižních imigračních zón, jenom se na nich nepodílíme doteď, tak teď jsme tomu nuceni. Tak chci říct, že nám jenom zostřilo nějaký tyhle izolovanosti těch příběhů velkých částí skupin. A jediné, jestli incentivem, já dobře rozumím, jako něco, co můžeme systémově ovlivnit, aby jsme pobídli někoho spíš konverzovat o těch různých pozicích, tak to přesně, co teď kolega říkal, o poskytovateli veřejného prostoru jako nějakého média, které je nyní převážně, dejme tomu, globálně privátní a generuje zisk, tak za to si klidně můžeme vyměnit otázku strategii politik bydlení, které nám, a to teda musím říct, já bych se nechtěla vrátit ani do roku 2013 před vládu jednoho prezidenta, předtím byl další prezident a nemyslím si, že jsme žili v sociálně, systémově líp nastavený krajině. Akorát se ta nedávna současnost stala důsledkem a konsekvencí toho, že dejme tomu, vylučeme systémově velké skupiny lidí i sociálně do takové míry, že už nemůžeme ovlivňovat, že její debaty, jejich příběhy už se na doopravdy nebezpečně politicky jako kdyby izolují. Takže stejně poskytovatelem veřejného prostoru jinde v Evropě, kde na to dávají dlouhodobě pozor, protože prošli mnoha většími vlnama sociálních rozdílů, imigračních vln, tak je ním stát, nejenom obce, nejenom města, jako v strategiích například politikách bydlení, aby se nám nestalo, že teď žijeme vlastně i v izolovaném, navrhujeme, plánujeme veřejný prostor města jako velmi homogenní sociální zóny, kde se vylučují lidi vlastně i geograficky, ale sociálně se dostávají jako pod úroveň důstojnosti života velmi velké části naší společnosti. Takže to tady bylo před covidem, ten na to zostřil pozornost, kdo a jaký přístup má k vzdělávání svých dětí z nějakých okrajů v čase, když se vyučuje najednou všechno online a vzdáleně a přes technologie nebo přístup ke zdravotnictví. Takže vidíme jenom strašně zostření a teď tu vidíme to vlnou masivní imigrační. Jak jsme si neuměli to teď poradit? Ne, že se sami izolují tyhle velké části společnosti. My jsme systémově nedokázali ve společnosti uchránit od nucené izolace nebo vylučování, třeba jdeme tomu sociálního, ale i čím se tady lidi živějí, že nejenom majetkem a vlastněním, ale co chceme, aby lidi dělali jako práci. Takže tohle všechno se nám jenom teď hrozně vrátí a vrátilo už se 3. rokem na to díváme, jako kdyby ve zvětšovacím skle, takhle jako zblízka. Ale poskytovatelem veřejného prostoru je i stát a město v otázce bydlení. A my nemáme komplexní politiku bydlení ani města, tak velké, jak Praha od roku 2012 nemá. A překrývá to nějakými slabočkými narrativy o družstevním a docela luxusním jako promile a exkluzivní to nějaké části bydlení, kterou říká, že umožní tomu městu nějakou dostupnost bydlení změnit, ale u toho navrhuje sociálně homogenní čtvrtě obrovské. Takže tohle všechno už dávno vyloučilo mnohé skupiny a proto jsme jim vlastně determinovali nějaké narrativy a oni se v nich jen politicky ujišťovali a rozhodně
návrat do 2013 bys teda taky nechtěla, protože my jsme ztratili, jestli někde čas v tyhle oblasti, tak na tom zlomu ekonomické krize 2008 až jdeme tomu 2012 a teď později jako sklízíme to konsekvence, jak ekonomicky předurčujeme tuhle izolovanost různých příběhů. Takže pracovat to poskytovala veřejného prostoru paradoxně i na soukromém bydlení, teda to, kde lidi bydlejí a v jak důstojně bydlejí, i to je, kdo tenhle prostor chrání a zabezpečuje, aby se ty velké části společnosti neizolovaly do svých nekomunikujících, nekonverzujících příběhů. Děkujeme. My se už pomaličku budeme chýlit k závěru naší debaty, ale ještě nám vlastně tady od kolegů z režie přišly dvě otázky z online prostoru, tak já bych si dovolila je přečíst a vlastně velmi úzce navazují i na to, o čem hovořila nyní Mária v kontextu vlastně tématu bydlení. Otázka tady zní, jedním z prvních projevů solidarity v aktuální krizi byla nabídka pokojů, byty pokoje, tedy prostorů. Osobně v tom vidím narušení veřejné a soukromé sféry. Myslíte, že nabourávání tohoto oddělení může být způsob, jak občané budují solidaritu ve veřejném prostoru? Já nevím. Jako, pro mě to je fascinující tohle sledovat a myslím, že to je věc, na kterou nemám odpověď, ale za sebe jako někdo, kdo se na to dívá trošku z dálky, protože okolo sebe neznám, nebo přímo nevidím někoho, kdo by to udělal, tak si říkám, že je úlet, že někdo dá část svého privátna k dispozici a podtrhuje mi to, že to je výjimečná a jako jako krajní situace, ve které se nacházíme, protože obvykle jako míváme problém u sebe ubytovat i spolužáka ze střední, když se z ničeho nic objeví, a řekne ahoj, neviděli jsme se 15 let, že jo? No já na to asi taky nemám odpověď, taky mě to přijde zajímavý, spíš i tak laicky, jo? Vlastně těžko k tomu zajmout nějakou jakoby pozici, než i třeba jak jakoby uznat tu solidaritu, mně přijde, že je jakoby důležitý, ale jako ještě asi co, mě spíš ta otázka jakoby inspiruje k tomu promyšlení, jakoby pořád ty otázky, která tady zaznívala teď, to je vlastně nějaký hranice mezi jakoby veřejným a tím soukromým prostorem a i otázka té digitalizace vlastně toho prostoru veřejného skrz třeba ty nové technologie, kdy právě k tomu narušení vlastně taky velmi jakoby dochází, jo, ty hranice, kdy vlastně ten veřejný prostor skrz ty platformy máme vlastně víceméně v posteli, jo, jako můžeme prohlížet, že se tam jako jsme pořád nějak zapojení do toho veřejného prostoru, i když jsme jako v tom bytě. A tak to dělala předtím televize taky, že? To taky dělalo. No. A noviny, to je jejich úkol nakonec. Jste mi vzal drive teď trošku. Sorry. Ne, v pohodě, no. Ale tak jakoby ten rozdíl je asi v té interaktivitě, v tom, že v těch jakoby směrech té komunikace a oka, jako, tak. Já asi nemám nějakou lepšího, odpověď nemám, ta otázka je otázkou velmi přesně k otázce, co to asi dobrý život, nenáhodou společně vedle Šárky zkoumá svoji linii výzkumu filozofka Juliana Sokolová otázku filozofie dobrého života ve vztahu města a současnému veřejnému prostoru ve městech a dávno asi 3 roky dozadu, takže před covidem a před tohle naší zkušeností vlastně i tak filozofuje a spekulativně i s jednou umělkyní navrhuje, až teď mi dochází, jak to souvisí urgentně, až mě mrazí s tou současnou situací, jak se od současných našich obydlí, jaké druhy dobrých životů nebo důstojných žijeme, dá spekulativně omezit se a nabídnout prostor
projíždějícímu, teda tehdy to nebylo pojmenované dnešní situaci, ale někomu tomu druhému dočasně potřebnému a tak. A je to vlastně takový jako vizuálně zajímavý projekt. Takže myslím si, že to, kde můžeme pomáhat, je tam, kde můžeme a máme na to situaci, že ten prostor teď někdo může sobě omezit svý rodině, tak je skvělé, že se to děje. Dělá se to teď jako pod tlakem první ty humanitární vlny. Uvidíme, kam zajdeme za takový půl rok nebo rok, kde se to vyčerpá a budou nám chybět ty systematické uvažování, co dobrý život nás a těch přicházejících bude znamenat a tam si nevystačíme jenom asi se sdílením prostor. Ale asi pomáhat budeme muset i tohleto formou, co teď děláte, nebo jak se zvete lidi, nebo jak spolu mluvíme, že se máme na to ptát, prostě nemáme ústat. Pomáhat nám bude i to, se na tyhle věci ptát, co to bude dobrý život v této situaci. My pořád pod tou důstojností budeme muset se tázat, takže i to je důležitý. Někdo nemá ten prostor, aby ho nabít, ale zase má prostor, aby, dejme tomu, nějaký narrativy zjednodušující rozporoval. Tak doufám, že to bude jít dál. Že skvělý, že to dělá. Děkujeme. Já tady mám poslední otázku, kterou vlastně jak tedy z publika, tedy respektive z toho virtuálního prostoru, tak se ji pokusím spojit i vlastně s otázkou, kterou jsme to chtěli tak trošku celé uzavřít a poprosím vás o takové jako stručné uzavření každého z vás o pár větiček. Jak byste, protože jsme tady hovořili o hodně věcech i o tom, že vlastně ta existence nějakých střetů a kolizí v tom, aby ten dialog mohl pokračovat, je vítaná, tak jak se v tom vlastně orientovat, jakým způsobem vlastně zvládat i třecí plochy, které v tom dialogu pak vznikají. A tady to propojím i s otázkou vlastně, jak ten narrativ nebo to vyprávění, tu diskuzi, řekněme, narušovat, abychom se vlastně nemuseli obávat něčeho, čeho se třeba obáváme, že přijde. A samozřejmě si klidně z toho vemte jenom úsek, na který chcete reagovat. A možná začnu od vás, Čeňku. Jo, no, tak to je těžký. Asi bych možná trošku navázal, co už tady zaznělo, jakoby v tom poskytování vlastně třeba státem garantovaného prostoru pro tu jakoby diskuzi a nějakého jako i bezpečného prostoru jako pro tu diskuzi, i když ten pojem tady vlastně teď dostali takový špatný spin trošku na začátku, ale myslím to v tom smyslu, že třeba jako škola jako by měla vlastně tyhle výzvy vzít nějak jakoby vážně, nebo vzdělávací systém a snažit se vlastně třeba o nějakou jakoby reflexi, o vlastně nějaký třeba gramotnostní jakoby pojetí vlastně výuky v tom smyslu, že člověk si bude třeba uvědomovat ty rizika vlastně, které souvisejí s tou debatou, zároveň i s nějakým jako uzavíráním se do těch prostorů a že vždycky by měl člověk dostat třeba v té škole nějakou jinou perspektivu, nějaký moment, jako který člověk jakoby obohatí, nějaký jakoby reflexivní moment. Musím říct, že i jakože, že to je vždycky, jako vždycky zajímavý, i když se člověk třeba i tak akademicky jakoby zakupe v nějaký jakoby pozici, tak pak jakoby přijít jakoby vidět něco nového, vidět nějaký jiný jakoby názor. Jo, musím říct, že třeba pro mě, když teď v poslední době nějak jakoby třeba zabývám nějakou jakoby reflexí dějin jako z romský perspektivy, především na nějaký vzdělávací rovině, tak je to pro mě jako hodně obohacující moment, který mě na spoustu věcí třeba mění nějak názory, takže myslím si, že neustálý prostor pro nějakou jakoby reflexi toho, kde jsme a jestli nezabíráme prostor někomu jinému, je důležitý moment v tom. Děkuji. Já? OK. Poslání nakonec. Já si myslím, že by bylo strašně fajn, kdybychom se naučili o těch konfliktech, které
vedeme, žijeme v těch konfliktech, které jsou v těch narrativech, v těch vyprávěních. Kdybychom se ohledně nich a ohledně jejich prožívání naučili jednu jednoduchou věc, a to je to, že jejich cílem těch konfliktů není zvítězit nad těma druhýma. Že jejich cílem není přesvědčit ty druhé, že ta naše pravda je ta, kterou musí akceptovat. Tudy cesta nevede nikdy a nikam. A ono je to vlastně celý naopak. Jak se ukazuje ve všech terapeutických směrech a ve všech poradnách pro rozpadající se manželství, tak jako tou funkční variantou je pochopitelně to, že jako vnímáme ty druhý úhly pohledu a říkáme si, OK, nesouhlasím s tebou, něco mi tam obohacuje, zajímavý, že to chápeš takhle, ale respektujeme tu jinakost. Tu jinakost postojovou, tu jinakost emocionální, tu jinakost kulturní, která může mít nacionální, etnickou, jakoukoliv jinou dimenzi, ale respektujeme tu jinakost a když, tak se s ní snažíme něco brát. Jako my neumíme poslouchat. Neumíme poslouchat v partnerstvích, neumíme poslouchat ve školách, neumíme poslouchat v práci. My máme tendenci vyprávět o sobě, své vlastní příběhy, furt jet spát druhej, neptat se druhých lidí, co, jak žijou oni, a přesvědčovat druhý lidi, aby si mysleli to, co si myslíme my. Pokud budeme dělat toto, tak jsme ztracení. A to platí pro to, jak žijeme doma, to platí pro to, jak fungujeme ve veřejném prostoru, a to platí pro to, jak děláme média. Tečka. Děkujeme. A Mário? Jste to uzavřeli, ale to poslední slovo bylo, jak děláme média. Já myslím, že se o to víc máme skoro stejně solidárně podělit nebo podporovat co nejkvalitnější prostor, do kvalitní investigativní žurnalistiky, do studií, ale společnosti, které nezůstanou právě v nějakých bublinách akademických, ale které přiznají dimenzi tohto problému příběhů, nejenom nějakou identitární rovinu, ale tu politickou. Jde o, je to politická situace, kde vlastně těm, kterým dáme nějaký hlas a přístup, dejme tomu přes kvalitní žurnalistiku nebo přes kvalitní výzkum společenskovědný nebo jakýkoliv praxe umělecké, libovolné, tak to pomůže nějakým stereotypně vnímaným podřadným hlasům nebo podřízeným hlasům, které jsou jenom trpěny nebo které my nechceme poslouchat, vlastně viditelnost a prostě dají nějakou platformu a budeme o nich vědět. Takže ano, v podstatě asi jednoduše, kromě toho, že budeme někoho muset umět s ním dobře žít a spolu nažívat, tak potřebujeme, dejme tomu, co nejlepší žurnalistiku, si myslím, v této době. Děkujeme. A opravdu už se nám teda naplnil náš čas, který zde máme, takže já bych chtěl asi poděkovat nejdřív našim hostům za to, za jejich názory a zajímavé pohledy, které přinesly do naší diskuze dnešní. Tak za to vám děkuji. Dále bych chtěl poděkovat i našim hostům, ať už fyzickým, anebo online, za zájem o téma a za některé přínosné dotazy. Ještě bych rád teda zmínil jednu věc, že tato diskuze je první ze série tří diskuzí, které se budou konat na přeskáčku v Pardubicích a v Brně. Takže další diskuze bude v Pardubicích a bude na téma nenásilná komunikace. Proto tedy sledujte sociální sítě, o kterých jsme tady mluvili, Tuke TV i Offcity, kde zjistíte podrobné info. Za mě je to teda teďka vše a já se tady se všemi loučím a přeji příjemný zbytek večera. Naschledanou. Taky všem děkuji a hezký večer. Díky. Všechny zdravím. Naschledanou. Naschledanou. Pěkný večer.